požádal, kdybyste odešli někam kousek dál. Kousek o dost, no. Kousek dál. A kde? Ne, na chodník vám jde, no. Jenom na chodník. Stáhněte se na chodník. Takže stačí to takhle. Vlastní prostředky nebudou dělat. To? Problémy si myslel křičení něčeho, co jsme tady nechtěli, aby zaznělo. No a případně nějaký potýčky s někým jiným. Jenom ty naši tady určitě nebude žádná provokovaná, takže musíte si to hlídat na ty ostatní strany. I ten plakát, že jo, se nás zrovna. Máme ještě žádné války pro Izrael, takže to je tak můžeme vyměnit. No, jsme prokázali dobrou vůli s organizátorem. Dobře, tady jsme zvykli, když tam není. Ale já vás kontrolujete všechny lidi nebo zase jenom nás? Jako tady tyto mladé kontrolovat. O co vám furt jde? Takže to jenom buzerovat. Co jste řekl vy? Víte, za jakých okolností máte možnost požadovat náklady? Tak se říďte zákonem o policii. Tady máme právo veřejně se shromažďovat. Říďte se zákonem o policii. Měli byste to mít svoláno. Co máme Jsou tady součástí této akce. Ale svolavatele máte to? tadyhle máte svolavatele a ten teda mě řekne, co jít. Pojďte, počkejte, on sem přijde a dohodne se. Prosím vás. Může zakazovat Ne, může svolavatel nebo... Kde jsem pro dalšího říká, že ani na chodníku to nejspíš nebude přijatelný. Že tady vznikají konflikty, nejsou schopní tady domluvit, to jsem měl. Úplně, já jsem přijel vyjádřit svůj obor. To nemusím. Já nic zákona shromažďovacího. Já se neshromažďuji, jsem tady sám za sebe. Já jsem tady sám za sebe. Hotovo, já vám nic neukážu. Takže jak to vypadá? Takže zatím nechceme, aby se při tom vyvádění jsou další, tady se můžou stát. Hele, řeknu vám to orgán, šefe. Až tady zkontrolujete každého člověka, tak potom okolek vám klidně ukážu občanku já. Já nic nedělám, já jsem tady sám za sebe. Dělám něco? Páchám něco? No vidíte, tak proč bych vám já, mě ukážu svou občanku. Ne, neukážu. Já jsem tady sám za sebe, já nic nedělám. Běžte na kolonádu, tam to můžete využít. Ta věc, to je vremia. Já to vyvážím. Tomáši? Wow.